Ve škole se často dozvíme mnoho zajímavých informací o mnoha zajímavých lidech. Problém je v tom, že se nedozvíme téměř nic sami o sobě. Přitom sebepoznání je velmi důležité k tomu, aby člověk žil nejenom úspěšný, ale i šťastný život. Protože pouze tehdy, když pochopíme, kým jsme, máme schopnost rozpoznat to, kým být v životě můžeme.